Takže čau, já jsem Falenka Hápa a tohle video je o tom vlastně o tom takový povídání. A to bude o knížce hlavně, kterou teďka čtu a je strašně zajímavá. Jmenuje se to Klub záhad, napsal to Thomas Bresino. Klub záhad, Škola hrůzy, klubová příhoda a prostě tam máte takovou super klubu. Vypadá to takto. A ta knížka vypadá takto. A z druhé strany to vypadá takto. Prostě tady prostě máte takový... Jo, takže tady máte prostě ty kýly. A taká nejlepší stránku, co se mi líbila, byla tohle. Tady máte hledat prostě tou lupou prostě nějaký liky tady. A potom se mi ještě líbila stránka tady ta, protože máte se hledat zase tady ty liky, jo. A tady. A pak se mi líbila tady ta pevonček je, proč tady jsou otevřeny ty dveře. A vlastně je to do strany to je, do strany. Sto 15 a já jsem na straně 55, protože to začala totiž teprve včera. Ale vlastně takže je to vůbec nevadí. Takže to je všechno, čau,